Čus! Vítám vás u informačního dílu, že máme nový kanál a budeme točit já, Diesel TV a Milan, LP. Čus. měli jsme už hodně kanálů. No. Teď jsme se rozhodli, že už se na to nevysereme jak předtím. No, ty jsme jenom jeden. To je jedno. Ale měli jsme společný. No, No tam jsme se vysrali. na tom to budeme prostě pracovat. No jo, no. Řekneš ještě něco ty? Tomu. Fail. Mám super obličej. Jo, teď musíme být u Milana. Nemůžeme být zrovna. Ta prácha. Přesně. Hnusnej, nadobovaný. No, to je všechno asi, ne? Asi jo, no. Čus.